Ahoj, vás všichni vítám u nového videa. Tohle video bude poměrně hodně rychlý, bude stručný a dozvíte se tady asi docela zajímavé informace, které vám dají možná odpovědi na to, co se ptáte, někteří veřejně, někteří různě jako potichu šeptandu a tak dál. A chci to říct proto, že vzniká čím dál tím víc prostě neustálých dohadů, co se děje, proč se to děje, jak se to dělo, proč se to dělo prostě a kde si, co si a já a tamhle. Já tady to určitě vysvětlovat nebudu, minimálně ne teďkon, možná jednou přijde doba, kdy třeba se to stane, teď určitě ne. Asi víte, že jsem teda před těma x měsíce skončila, pak jsem se vrátila a to, že jsem se vrátila, byl v podstatě takový důvod jako nějakého zmrtvý vstání, nebo nevím, jak bych tomu řekla, nějaký dohady nad tím, že jsem to dělala z toho a toho důvodu, to beru opravdu už se tomu jako směju. Ale co vám chci říct, protože se mě na to ptáte a já nechci, abyste se mě na to ptali, tím chci i naznačit, že tohle video bude mít schvalovaný komentáře, takže vy, co máte potřebu jakýmkoliv způsobem kopat a ubližovat, stečte si to někam, protože tohleto já určitě podporovat nebudu a nechci to podporovat, ale chci vám říct poměrně dost takový jako zásadní informace v mém životě a strašně dlouho jsem se snažila to nechávat jako bejt a říkala jsem si, vůbec to nebudu říkat, nikomu do toho nic není a je to v podstatě naprostá pravda, ale na druhou stranu je spousta z vás, většina z vás samozřejmě, který jste strašně hodný a milý a snažíte se mi jakýmkoliv způsobem prostě dát třeba podporu a tak. A vy, když se zeptáte úplně jakoby otevřeně, upřímně, ale tak jako nezištně nebo prostě velmi jako citlivě, tak já mám potom problém jakoby odpovědět, protože když řeknu A, tak neřeknu B a je to hrozně pro mě těžký. Takže to, co bych vám chtěla říct, vy, co mě sledujete už dlouhou dobu, tak asi víte o mě spoustu věcí o mém životě, takže vy, co jste noví, tak asi to pro vás jako bude v podstatě úplně nepodstatný video. Takže tohle je spíš video pro moje prostě dlouholetý fanoušky, kteří vědí o mém životě poměrně hodně věcí. Co bych vám chtěla říct, je to, že už nemám svůj vysněný dům, nebydlím už ve svém vysněném domě. To je taky těžší, než jsem si myslela, kurňa. Vy víte, že jsem měla jediný domov, že jsem se 16krát stěhovala a nikdy jsem v životě neměla domov. Nikdy jsem necítila ten pocit mít ten domov a prostě cítit to, milovat to. Ten dům jsem našla, asi jste možná viděli i moje video, můj dům, můj hrad. Nicméně stala se spousta věcí, která prostě nás dohnala odejít. A takže můj dům teďkon je prostě opuštěný a čeká na prodej, což je s hypotékou poměrně hodně složitý. Někteří se budete určitě ptát, co Filipek, jak je na tom, jako, nebo ne, jak je na tom, ale co jsem udělala s ním, že jo, protože tam má samozřejmě svůj hrob a byl tam prostě podzemí. Filipka jsme vyndali nebo vykopali a to musím říct, že z těch všech věcí, které se děly a prostě bylo to masakrozní, tak tohle byl ve finále asi pro mě ten úplně nejtěžší krok, což v tu chvíli jsem na to nechtěla myslet, ale ta cesta prostě byla jediná. Byla to jediná možnost pro nás, pro všechny, jak začít znova, protože já opravdu začínám od naprosté nuly. Jak asi víte, skončila jsem s fasádou, jak asi víte, skončila jsem s prací, jak asi víte, už teda teďkon nemám už svůj milovaný dům. Ale věřím, že prostě ty věci někdy se dějou prostě proto, aby člověk mohl jít dál, takže tak to prostě je. Nemám už ani svoje auto krásně polepený, nemám už pana Roštěnku, což pro mě bylo hrozně moc těžký, ale ono prostě vždycky přijdete na to, že když přijdou jakoby těžší a těžší věci, tak najednou to, co vám přijde šíleně těžký, tak najednou to jde jako pak ve finále jako lehčí, nebo já nech to mám říct, protože to není lehký, že jo, já jsem to prostě obrečela, všechno jsem obrečela, ale pořád prostě jsou mnohem podstatnější věci. Krom toho už nejsem mámou tří dětí, už mám jenom svého nejstaršího syna a
toho mýho druhonarozeného andílka, který prostě je někde tam nahoře. To je informace, kterou chci, abyste věděli, protože mi moc píšete na tohle téma hezky a pozitivně, ale já to nenesu úplně dobře, když mě někde potkáte a ptáte se na tu situaci, nebo spíš se ptáte jakoby na rodinu, takže tohle je věc, kterou prostě chci, abyste věděli. To, co se všechno dělo poslední dobu, nás prostě dohnalo k tomu, aby jsme opravdu začali úplně od nuly a úplně bez ničeho, nebo spíš, jak to mám říct, prostě od nuly, takže vlastně ač jakoby vlastníme, nebo vlastníme, je to prostě dům s hypotékou, ale ač máme svůj domov a mysleli jsme si, že navždy už tam zůstaneme a asi víte, že jsem i ve videu divné přísahala, že navždy a do smrti a nikdy prostě z toho domu neodejdu. Lidi míní, život mění, víte, že už jste to ode mě slyšeli mockrát. Takže prostě věci se mají tak, jak se mají a my jsme začali jinde, jsem v jiném městě, v jiném domě, ač máme svůj dům, museli jsme si pronajmout jiný dům a teď prostě doufáme, že nějak prostě se to celý, jak to mám říct, jako no, ono to moc nejde, že jo, protože tohle prostě není, těch změn je tolik, že to opravdu není o tom, že bych vám mohla jako říct jasně, teď prostě všechno je v pohodě a já začínám. Já jsem hrozně moc přemýšlela o videích, jestli je mám znova začít dělat, protože jsem byla přesvědčena o tom, že je prostě konec a nashledanou. Ale když potom zjistíte, že jste přišli o všechno, co jste tolik milovali, tak potřebujete jakoby někde zase začít znova a zase cítit jako, rozumíte mi, cítit tu energii jakoby od jiných lidí, cítit nějaký jakoby doping a ačkoliv to není, že jo, doping ve smyslu jakože já tady stojím a nikdo mě nevidí, ale víte, jak to myslím, prostě potřebujete získat tu sílu a odrazit se prostě od toho dna a já jsem cítila, že to, tu sílu, kterou jste mi dávali ty poslední roky, což byla ta moje podpora, abych přežila, abych mohla jít dál, abych ráno vstala a usmála se, protože to nebylo to období štěstí, bylo to období velkého, velkého smutku a velkého neštěstí. A já jsem den co den prostě vstávala a doufala jsem, že zítra bude líp a že zase zítra bude líp a pozítří bude líp a pořád nebylo líp. A proto jsem věděla, že prostě, no to je teďkon jedno, zkrátka chci vám říct, že jsem najednou pak zjistila, že tohle je jediný možný začátek pro mě, abych mohla zase se nadechnout a být jakoby sama sebou, tak jak jste to slyšeli už moc krát. Takže i proto vlastně nastal ten návrat těm videím, protože jsem měla pocit, že to prostě strašně potřebuju a je to holej fakt, potřebuju to, tak to prostě je. Nicméně jsem se rozhodla teda, což samozřejmě už víte, ale spíš je to jenom pro někoho, kdo třeba neví nebo nevěděl, nebo co já vím, že nebudu už mít Facebook, nebudu už prostě mít tady ty různé sítě, které mě hodně vysávaly, hodně tam bylo lidí, kteří ubližovali, ne hodně, vás, co jste se mnou, je strašně moc a za to vám neskutečný díky, protože vím, že těch hejtrů u mě nikdy nebylo tolik, co u ostatních a nesmírně se toho cením a vážím, ale ono potom stačí jeden kreten nebo pár kretenů, který prostě vám ve vašem nejhorším životním období prostě mají potřebu ještě do vás kopnout a ještě vás pošlapat a tak dále a to se jakoby snáší hůř, než když jste jakoby v pohodě a řeknete si nějaký idiot prostě v pohodě, jo. Takže to je i důvod, proč ten Facebook jsem jakoby zazděla, řekla jsem si, že ne a nechala jsem to vlastně už jenom na videích a Instagramu, protože mě za to nestojí nějaký, já nevím, prostě blogerky roku, já nevím co, aby prostě mi narůstal počet prostě odběratelů a tak dále. Já jsem hrdá na to, že jste došli se mnou tak daleko, že jste mě podporovali tak moc dlouho a ten návrat právě proto nastal a bohužel ještě není konec, ještě zbývá, prostě zbývají věci, dost věcí, abych se mohla nadechnout a říct se opravdu, je to nový začátek, je to nový začátek, můžu prostě začít znova, můžu prostě začít s čistým štítem, tohle to se ještě neděje. A ač mě vidíte často na videích usměvavou a v pohodě, tak je to opravdu díky tomu, že já prostě ožiju a jsem dobitá energií a je mi s vámi tak moc dobře, že prostě potřebuju to někde jako vyventilovat. Takže není to opravdu hra, jako že bych si tady stoupla a teď prostě si řekla juchu, prostě tvářit veselé. Mě opravdu tak je, když jsem s váma, je mi skvěle, prostě tak to je holej fakt. Dá se říct, že jsem přišla téměř úplně o vše. A dlouho jsem se s tím smiřovala, protože to není, že otázka teďko jako pár týdnů, je to otázka několik měsíců, ale já nejsem materialista, já nejsem člověk, který by lpěl na nějakých jakoby věcech a
nebo věcech. Samozřejmě, že jsem lpěla na mém domově, ne protože byl krásný a velký, ale protože tam byla moje duše, moje srdce, můj syn. Prostě je to strašně moc jako složitý a je to těžký jakoby se od těch věcí odpoutat, ale žijem jenom jednou a já věřím, že prostě vždycky se dá začít znova, vždycky se dá prostě odlepit od toho dna a já se od něj odlepuju. Nejsem ještě opravdu nahoře, ale cítím se s váma dobře, cítím, že ta cesta prostě bude dobrá a nehledě na to, že si myslím, že ráno vstanu, jsem zdravá, mám oči, mám ruce, mám nohy prostě a mám kde bydlet a co jíst a to je to nejdůležitější na světě, co je. A ještě bych si přála pro moje hodně blízký lidi, aby všechno bylo v pořádku, aby byli zdraví a abych já mohla konečně se jakoby nadechnout a říct si, že to bude dobrý. Ale ty materiální věci jsou hodně těžké někdy ztrácet, ale zase můžete začít vždycky znova. A věřte mi, že já jsem začínala v životě mnohokrát. Nikdy ne takhle strašně moc těžce, ač byly mnohem jakoby ne těžší začátky. Já jsem mnohokrát začínala a byly ty začátky opravdu naprosto brutální, ale tohle z mnoha důvodů je mnohonásobně těžší, protože mi to zlomilo srdce, zlomilo mi to víru, zlomilo mi to duši prostě, zlomilo to všechno, co jsem prostě měla a v co jsem věřila, ale i to prostě k životu patří. Už zase mám slzy ve očích, sakra. Takže opakuju, tak jako jsem opakovala, když jsem se vracela. Vy všichni, který to potřebujete, vy všichni, který potřebujete prostě jít dál, mějte víru, prosím. Nemusí to být víra v Boha, protože vy víte, že já v něj taky nevěřím, ale mějte víru v něco, v cokoliv a mějte víru především sami v sebe. Věřte sami sobě, že to zvládnete, protože nikdo jiný za vás váš život neodžije. A život je pěkná svině, ale je opravdu i nádherný. A prosím vás o to, snažte se, i když jste v sebe horší životní situaci, začít znova a jakoby nezadusit se tou bolestí a možná někdy i nenávistí tím, co vám někdo třeba provedl anebo co vám prostě osud připravil za hnusný prostě chvilky. Snažte se opravdu začít znova a žít, protože ten život je přesně o tomhle, prožít co nejvíc krásných chvil a je jich tolik i přes ty hrozný chvíle, taky už jste to ode mě určitě slyšeli mnohokrát, že to za to prostě stojí. Takže tohle byly věci, které jsem vám chtěla vysvětlit, protože mnozí mi píšete i různě, jako že mám trošku jiný obývák, trošku jiný tohle a už je to takový, už mi došly jako výmluvy, už mi došly ty slova, jako co vám na to říkat, protože když vás pak někdo potká a mluví prostě o dětech a mluví o tomhle a o tamtom a o mě, je to pro mě nesmírně těžký, protože v ten moment je to prostě pořád ještě hodně živý a já tam tu chvíli stojím a nevím, jestli se rozbrečím nebo to ustojím, takže proto vám to říkám, abyste viděli, jaká je situace. Já i přesto, jak víte, jsem se rozhodla jít dál, prostě zase prostě začínám. Kašlu na to, je mi to prostě jedno, ano, přišla jsem o spoustu věcí, ale já chci jenom jedinou věc a to je prostě, aby jsem mohla s čistým štítem začít znova a věřím tomu, že všechno, co se dělo, mělo nějaký význam. Je to nepochopitelný, protože to tak moc bolí a tak moc bolilo, že nechápu, proč prostě nás ten osud někdy tak moc prostě zkouší, ale tak to prostě v životě chodí. A překážky jsou od toho, aby se překonávaly, co na to víc říct. Takže vydržte, vy všichni, který musíte, vy všichni, který se máte dobře. Myslete na to den co den a buďte šťastný a vděčný za to, co vám život připravil. Buďte vděčný za každý den s vaší rodinou, za děti, které jsou zdraví. Buďte rádi za skvělý vztah s kamarádkou nebo s manželem. Buďte rádi za báječný vztah s rodinou, která vás podrží. Za rodiče, za mámu, za sourozence, za dobrou práci, za cokoliv, co máte pocit, že vám vychází, buďte za to vděčný. Protože tohle nejsou samozřejmosti. Nejsou samozřejmosti, že se prostě rodí děti, nejsou samozřejmosti, že se rodí zdraví, nejsou samozřejmosti to, že vůbec můžete mít. Není samozřejmost, že máte krásný vztah s vaší mámou nebo s vaším tátou, s vaší rodinou obecně.
Není samozřejmostí, že vy sami jste zdraví. Proto myslete každý okamžik vašeho života na to, nezapomenout opravdu takovou tu životní pokoru, být vděčný za to, že jsme tady, být vděčný za to, že žijeme, že se ráno proberem a jak prostě říká, nebo spíš jak napsala Halina, díky za každé nové ráno. A přesně o tomhle to je. Takže zkuste na to myslet, prosím, jestli máte chuť něco napsat, napište, ale nepište žádný dohady proč a nač a jak a tohle a tamhle to. Je to moje ryze soukromá věc a věřte mi, že já vůbec nepatřím k lidem, který by o tom nechtěli mluvit. Bože, já bych tak strašně moc chtěla o tom mluvit. Veřejně, protože to jsou věci, které jsou strašné a neodpustitelné a je to prostě naprosto zoufalý, co se tady v tomhle státě děje a obecně, co se děje, ale to je teď jedno. Já věřím tomu, že jednou přijde čas, kdy budu mít asi možná dost síly na to natočit a možná i dost odvahy, protože je to trošku něco jiného, než když si řeknete s kamarádkou na kafi, tohle je opravdu jiná liga, mluvit veřejně k tolika lidem, jako jste vy, ale jednou vím, že to přijde, až budu dostatečně silná a tohle je možná i to, proč na mě koukáte, že jsem osobní, že jsem jiná, že prostě s váma sdílím věci, které nejsou jenom to pozlátko a ten úsměv na tváři. Mnozí si klepou na čelo, mnozí to nechápou a i mnozí z mýho okolí prostě mají pocit, že jsou to věci, které by měly zůstat za dveřma, schovaný, ať už jsem točila různý videa, vy víte který, protože prostě jsou to lidi, kteří můžou ublížit a tak dál. Ale vždycky vy, kterým pomůžu a je vás neuvěřitelná spousta a za to já jsem prostě vděčná nejvíc, vás je mnohem víc, než těch, který chtějí ublížit. A to, že můžu někomu něčem přispět a něčem pomoct, byť jen prostě zkušeností, sdílenou bolestí nebo něčím, to je pro mě nesmírně důležitý a nikdy se tohle prostě nezmění. I proto jsem asi zase tady. Takže tohle bylo moje video, asi, já nevím, no. Viděli jste spoustu mých otevřených videí, ale momentálně pro mě asi opravdu tohle to nejvíc ze všech, protože bych nevěřila, že to někdy natočím. Ale vždycky nakonec dojdu k tomu, že mám pocit, že je to osvobozující. A je to pro vás něco, co vám dá odpovědi, na který vy chcete slyšet a který vám možná zodpoví některé věci, některé moje, nevím, jo, jednání, nebo některé moje třeba, jako, jo, prostě víte, jak to myslím. Tak, to je konec dneska, to je konec dnešního videa, který vás asi možná šokovalo, nevím, asi vám dalo prostě to, co jste chtěli slyšet a já se těším zase u dalšího videa a doufám, že už bude mnohem pozitivnější a já věřím, že ano, i když zároveň doufám, že se tu objeví i nějaký prostě věci ze života, protože tak to prostě je. A že třeba se najednou nebudete divit, že když budu vařit nějaký vařící video, i když nevím úplně, jak to udělat, ale asi se nebudete divit ani tomu, že prostě najednou vařím v jiný kuchyni, natáčím v jiném obyváku a v jiný ložnici a neběhají mi tu prostě dvě kočičky, ale jenom jedna a tak dále, to s tím prostě všechno souvisí, že nákupní haly najednou už nejsou jakoby ty, co byly, ale jsou taky jiný, prostě všechno se všem souvisí, tak to je. A není to o tom, že já jsem teď tak free, že prostě všude si lítám a jsem v pohodě a vyzývaná, tady vidíte vlog s Janičkou a tady vlog tohle. Je to forma, jak přežít a jak jít dál a já jsem za to strašně vděčná, že to přišlo v tyhle ty okamžiky, že teď můžu jet prostě, že jsem teď mohla jít na tu větruši, vypnout ten mozek, že jsem mohla jet tamhle, že prostě jsem mohla jet s manželem do Dublinu, kam prostě vyhrál zájezd a já jsem mohla zase vypnout. A to jsou všechno věci, které prostě pak zjistíte, že vám jenom pomáhají opravdu den ode dne jít dál a dál, kruček po kručku a malinko jakoby zase vstát z toho úplného dna a pokračovat někam dál. Nevím, jestli jsem to už neříkala, ale asi jsem to možná říkala, ale stejně to zopakuju. Dno má jednu neuvěřitelnou výhodu a to je to, že to je jenom dno. Že prostě když na tom dně jste, tak už nemůžete spadnout níž. Buď tam zůstanete, anebo půjdete výš. A já vám doporučuji, abyste se opravdu obrněli a prostě výš šli, protože je opravdu, život je zázrak a já jsem šťastná, že můžu žít a být tady. A až to jednou skončí a já zase budu moct prostě nasadit celodenní úsměv, aby opravdu skutečně šťastná a spokojená, tak na tenhle ten den já se strašně moc těším a já vím, že přijde. A nebude to jeden den, bude to prostě
Doufám, že už navždy, i když víte, jak to je. Jednou si dole, jednou nahoře. Takže loučím se asi po desátý. Mějte se hezky. Děkuju za to, že jste tu. A buďte tu i nadále. Mějte se. Pa. My head.